iPhony jsou ve světě mobilních telefonů velký pojem a již druhou dekádu do značné míry ovlivňují podobu i výbavu dalších telefonů. Důkazem budiž i novinka nižší střední třídy v podobě Realme C55. Že vám telefon iPhone nepřipomíná? To je pravda, ale jen do chvíle, než zjistíte, že se snaží zdánlivě kopírovat Dynamic Island. Úvodem si připomeňme, co Dynamic Island je. Jedná se o funkci nejnovější generace iPhone 14 Pro, která využívá podlouhlý průstřel s softwarovým rozšiřováním ke zobrazení doplňkových informací. Vše je navíc aktivní a lze na informaci například kliknout. V případě letošní novinky od Realme však na displeji můžeme vidět jen tradiční kruhový průstřel pro fotoaparát. Právě z něj se však softwarově rozšíří mini kapsle, jak funkci výrobce pojmenoval. V současné chvíli se s funkcí reálně takřka nesetkáte. Umí totiž indikovat pouze vybitou baterii, kdy dojde k vypsání zbývajícího času, dále indikuje začátek nabíjení, případně i nabíjení maximálním možným výkonem, což je mimochodem 33 W. Poslední chvíle, kdy minikapsly můžete vidět, je moment, kdy se baterie s kapacitou 5000 mAh zcela nabije. Více minikapsle neumí, ačkoliv výrobce slibuje, že postupem času přidá další funkce, například krokoměr. V současné době je to funkce jen zajímavá, ale nic praktického nepřináší. Navíc například na zobrazené informace nelze kliknout a například se rovnou přenést směrem k nastavení baterie. Realme se tak snažilo vzbudit pozornost, ale prozatím budí funkce spíše rozpaky. Zůstat rovnou můžeme u displeje, který je typu IPS a na 6,72 palcové úhlopříčce láká Full HD plus rozlišením a dokonce i 90 Hz obnovací frekvencí. Barevné podání displeje je příjemné, poměrně sité, čitelnost zcela ucházející, a to i venku na sluníčku. O ochranu zobrazovače se stará tvrzené sklo, nicméně výrobce jej nijak blíže nespecifikuje. Přímo na displeji je nalepena ještě ochranná folie. Ve stylu Realme je však nalepena lehce křivě, což kolem průstřelu pro fotoaparát působí mírně rušivě. Samotný telefon se chlubí tenkou konstrukcí a poměrně zajímavou povrchovou úpravou zadní strany, která připomíná broušený kov, je však o plast. Ačkoliv by povrch mohl být možná zcela imunní vůči otiskům, sem tam se nějaké objeví. Zamrzí také vystupující kruhové moduly fotoaparátů. Pod kapotou nečekejte žádné zázraky. Nasazen je postarší procesor Helio G88 od Mediateku, který svým výkonem stačí spíše méně náročným uživatelům. Kombinován je v našem případě s 6 GB operační pamětí, ale můžete sáhnout i po verzi s 8 GB RAM a 256 GB úložištěm. Náš kousek má pouze poloviční paměť a po prvním zapnutí zbývá jen 103 GB pro vaše data. Naštěstí ale nechybí samostatný slot pro paměťovku. Výrobce ale blíže nespecifikuje maximální podporovanou velikost. Zmíněné velké fotomoduly na zadní straně jsou tak trochu k ničemu. I tak by se dalo shrnout jednání Realme, které neustále ubírá fotoaparáty na mobilech. V novince C55 jsou jich jen dva, přičemž jen druhý je naprosto zbytečný. Začněme ale hlavním snímačem se 64 megapixely, který má automatické ostření či přesvětlovací diodu. Jeho výkony jsou spíše průměrné ve dne a slabší zašerači přímo v noci. Optickou stabilizaci totiž čekat nelze, sníkům tak s ubývajícím světlem chybí ostrost. Barevná věrnost je však stále za světla solidní. Sekundární snímač je portrétního typu a pouze 2 megapixelový. Příliš dobrou práci neodvádí a ve výsledku by tu ani nemusel být. Je ohromná škoda, že Realme ignoruje ultraširokouhlý objektiv, který by pro koncového uživatele našel jistě mnohem větší využití. Neostrní ani čelní 8-megapixelová kamerka. Pokud toužíte po co nejkvalitnějších selfies, měli byste se porozhlédnout spíše jinde. Záznam videa je umožněn maximálně ve Full HD rozlišení se 60 snímky za vteřinu. Výsledek však opět příliš nepotěší. Obraz je značně roztřesený a zvuk podprůměrný. Prostředí Realme svěřilo do rukou Androidu 13 a nastavbě Realme UI 4.0, což je osvědčená kombinace. Bezpečnostní záplaty jsou platné k březnu letošního roku, což u levného telefonu není vyloženě špatné. Optimalizace však není nejsilnější stránkou telefonu, zejména pokud do telefonu nainstalujete více aplikací. I hned je cítit, že mobilu ledacos delší dobu trvá a občas se zadýchává. Takovýto stav dnes nelze strpět ani v této třídě. Realme C55 je na první pohled poměrně zajímavým počinem nižší třídy, do které se snaží přinést vzhled inspirovaný dražšími kousky. K tomu přihazuje kvalitní displej, velkou interní paměť či aktuální software. Bohužel vcelku tristní je situace kolem fotoaparátů, je špatně optimalizován a chybí podpora 5G, což z novinky nedělá adepta ke koupi. A jak si dále nastíníme, konkurence je i v cenové relaci do 5000 korun poměrně nemilosrdná. Situaci nezachraňuje ani marketingová funkce minikapsle, protože v praxi nemá skoro žádné využití. U konkurence nelze nezmínit Poco M4 Pro 5G, které nejen umí moderní datové sítě, ale navrch přidává alespoň základní odolnost a kvalitnější fotoaparáty, a to včetně ultraširokouhlého. Cena je přitom takřka identická. Opomenout nemůžeme ani Redmi Note 12. To sice neumí 5G, stejně jako Realme C55, ale je odolné proti stříkající vodě a opět sbírá kladné body za lepší fotoaparáty. Cenově vychází opět zhruba stejně. Dokáže vás Realme C55 nalákat na svou funkci minikapsle a inspiraci u iPhoneu, nebo to ve vašem rozhodování nebude hrát žádnou zásadní roli? Dejte nám vědět do komentářů a já se budu těšit u nějakého dalšího videa. Na viděnou.